Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané červený trojuhelník. Pokračujeme třetím cvičením. A tady trošku v tom opakování přibrzdíme. Přečteme si společně zadání. Zkuste to nejdřív sami. Prohlížej a piš hodiny. Prohlížím si tyhle hodiny, velká ručička ukazuje nahoru a malá dolů. Jo, to jsme měli na začátku, když jsme brali číslo 6, takže jsme si říkali, že to je 6 hodin. Velká ručička nahoru, malá ukazuje tady na desítku, takže když jsme probírali desítku, jak jsme to měli tam v úvodu, a říkali jsme, že tyto hodiny ukazují 10 hodin. No, a tady velká ručička nahoru a malá na sedmičku, tak tyto hodiny ukazují sedm hodin. Já si myslím, že byste si na chviličku mohli přerušit video a dořešit tady ty tři ciferníky a dopsat, kolik ukazují hodin. Ano, tak na chviličku přerušte. Tak správně jste vypozorovali, že když velká ručička ukazuje nahoru, tak to je celá hodina. No a můžeme se tady soustředit pouze na malou ručičku. Tady je na napětce, takže tam jste napsali, že ukazuje 5 hodin, tady devítka, 9 hodin, osmička, 8 osm hodin. Pro jistotu. Ano, správně. No, vidíte to. Vy už poznáte hodin celé, hodiny do deseti. Zase velký úspěch.